Šidlík, ale hned tam měl Granlunda na zádech. Hika dokázal zpracovat těžký puk na brusle. Dobrá střela, gól! Český tým vede 1-0. Tomáš Hika dostává zaslouženou odměnu za svoji aktivitu v první třetině. To je vynikající a to byla ta souhra, o které jsme říkali, že Fini agresivním forecheckem se snaží získat kotouč. A my jsme vlastně na 3 přihrávky se dostali za červenou čáru a byla tam trojice našich útočníků. Podívejte se, to je ta přihrávka nakrátko, ačkoliv Hika si přikopl kotouč, tak Finové v takové ose hřiště nedokázali toho Hiku jakoby dohnat. Podívejte se, na druhé straně mu najížděl ještě český hráč, v tandemu další. Hika parádně vystřelil, prostřelil finského golmana. To jsou ty chytré přihrávky, dobrá pozice vzadu a z toho rychlý break po křídlech. To je asi pravděpodobně cesta k tomu překonat ten divoký forechecking. Český tým má tedy druhou přesilovku v utkání. Šidlík. Podívejte se, finští obránci absolutně nehlídají útočníka před bránou, snaží se blokovat. Šidlíkova rána a Tečovaná! Je to 2-0! Výtečně sehraná přesilovka, přesně to, o čem si hovořil, se teď českému týmu vyplatilo, protože ani Šidlík nebyl pořádně pokrytý, nebyl tam nikdo, kdo by proti němu vyjel, ale ani hráč před brankou a myslím, že to byl Frk, který se naposledy dotkl puku. Je to fantastický rozehraný zápas, podívejte se, 2 naši u brány, já bych řekl, že Hertl to tam tečuje. Pardon, Frk přihrával. No, já myslím, tam že tam byl 16, což je. Faxa by tam měl být. Faxa s Beranem by měli být před brankou. To Faxa, ano, Faxa tečoval ten kotouč, to je právě ono, 2 hráči cloní. Musel se tam snažil vyhodit, ale neměl prostor na to, aby ten puk si vytáhl ven. Ristolainen, Tereväinen, Finové se svírají a výborně Bartošák. Silovky. Finové se přeci jen srovnali Arnia. To byla dobrá přihrávka Arnia a výtečný Bartošák. V samotném závěru přesilovky se stihl přesunout od tyče k tyči. Ufa Arena, to je hlavní hřiště, kde se hraje i kontinentální hokejová liga. Teď to bylo postavení mimo hru podle mě, ale bohužel Tereväinen využívá tohle přečíslení. Přišlo mi, že i čeští hráči se na chviličku zastavili, pak se znovu rozehráli. Je to ono, tam jsme dostali, podívejme se. Těžko říct, to jsme měli zákrtu, ale Tereväinen dostal ten takový metr náskok, dostal metr na to zpracovat kotouč, krátce hodit ramenama, přibrzdit a z první vystřelit mezi nohy brankáře a to je nepříjemná situace z počátku třetiny. Je to škoda pro náš tým, každopádně útok myslí jenom na útok. Teď ale pozor na Jaškina, který je tam v situaci 1 na 1. Hika. Jaškin, to bylo na hranici podražení, Hika má dobrou šanci, trefil hruď Korpisala. To je příjemný backhand Armii. Ještě Salomek, jeho otočka, výtečně, Tošák proti Granlundovi. Armia, posunutá branka. Ještě, že tak. Znovu Faxa. Beránek si počkal na puk. Přenechal Hertlovi. Hertl Beránek. Hertl má dneska dobrý zápas, je aktivní. Individuálně velmi zdatný, prosazuje se. Nabral sebevědomí v extralize, také v seniorské reprezentaci a trefil tyč. Podívejte se, individuální akce Hertla, to je paráda. Tady si prohodí zbaví se 3-4 hráčů. Střela, golman překonaný, bohužel do tyče, to znamená, když vystřelí 4 metry vedle. Finové potřebují střídat, tak to zkusili vysokým obloukem. Ještě, že tak. Sedlák protáhl finského golmana, ještě dorážka Sedláka. Hika. Sedlák, Frk. A ještě Hrbas. Teď tam obrovskou porci práce odvádí tenhle útok. Sedlákova střela z otočky. Armia. Ale kotouč mu sklouzl z čepele a to je zase šance pro české hráče. Berán. Sedlák. Na druhé straně Švihálek. Sedlák to nakonec zkusil sám. Také Korpisalo drží Finy. Částečně i do závěrečné třetiny. Teď je výborná individuální práce Hiky. Škoda, že na Hertla to šlo
na opačnou stranu, než by potřeboval, musel Hika. Hertl, jeho rána ještě Jaškin. Škoda, že se nestačil otočit tak, aby dorazil. Je konec třetiny, tam do Brusel Kotouč. Ještě tam jde Jaškin na forechecking, Hika, jeho další pokus, to je vysoká hůl. Český tým přerušil tuhle výhodu, Hertl. Držíme pokud správné místě, Hertl tyč a ještě Jaškin, gól! Český tým poráží Finsko, na to už je v tuhle chvíli jisté. Tak to byl fantastický závěr pro nás, krásná, důležitá situace, ale viděli jsme, kolik nervů nám kluci připravili, jak každý z nich jako poplatnej svým mládí chce zakončit tu akci, místo aby si přihráli. To bylo úplně ale na druhou stranu klobouk dolů vlastně od Buly Češi nepůjčili Finům puk a to bylo důležité. Jo, tahle lajna je výborná, podívejte se, jsou důrazný, jsou silný na puku, ale už Hika, Hertl, Jaškin, všichni stříleli, jenom střílej. Takže přesně tady jsme viděli, co může přinést českým týmům. Týmový pojetí, disciplína bez faulu a samozřejmě potom ta chytrost, kdy jsme společně připraveni řešit tu situaci, dát dobrý přihrávky. Takže Dmitrij Jaškin definitivně podepisuje české vítězství. Tým se oklepal z úvodní porážky na turnaji a poráží Finsko 3-1 a tohle jsou hodně důležité body, které získává česká 20 do tabulky turnaje. Musím znovu opakovat, neznamená to ještě ani zdaleka postup do čtvrtfinále. Před námi další soupeři, které je zapotřebí porazit. Lotyšsko